Létu nám určitě patří i létání letadlem. Samé letěl jsi už letadlem? Nevíš, teda ano, ale že jsme v Moskvě, ještě ne. Ale v Japonsku jsi nebyl, že ne? Víš co, já si sem teď pozvu svoji kamarádku Aničku a jednou mimořádnou linkou Praha-Tokio tě tam teď vezmem, jsi pro?